Ani houba, ty vole. To je ten ty! To je tady tak z prdele, jo. No dobře. No dobře. Wow. Wow. Co je tady? Vyskoč tam, ty prdu. Kurva práce s ním. Seru. Počkej, tak... Počkej, já tam byla voda, tak asi vezmu bednu. To jsem totiž... Myslím, že zrovna zahlít u TV example, jak si taky bere, zrovna tu část. Ale nevěděl jsem, co s ní. Ale já si dám asi... Wow. A tam asi, tam se asi nechám otevřít, ty vole. Ne, já musím zavřít. No. Takže já úplně to vidím. Že se něco zesere. Vole. Kurva, ne. Ne. Děláš se prdel ze mě. Fakt si ze mě děláš prdel. Stůj. Pičo. Stůj. Počkej, takže on přijde tam odsaď určitě. Takže to musím tam rychle dát. Wow. Na to seru, ty. Já to věděl. Dolů. Yes. Wow. Pryč. What the fuck. To, kam tady ty vole se schovat? Já či bych zmizel do textur, ty vole. Co ty vole, jsi tam byl venku, ale... Tam jak jsem zavřel ty dveře za sebou rychle. Tak dámy a pánové, ty by nemusel prorazit, co? Wow. Ale on tam pořád je. What the fuck? Hej. Hej lidi, protože mi dochází místo na disku, a to pak vidím. Tak já to na chvilku stopnu, budu tady čekat chvilku, jo? 2 minutky, než se to uklidní, takže momentík. No, takže asi tak. Počkal jsem 2 minutky. Stalo se totální hovno. Dveře jsou zavřeny, takže jakmile půjde do dveří, takže já se tam rychle stoupnu. Takže... Počkej, já jsem tak... Já tam jen tak jako tak... Já tam chci jenom tak nahrát. Dobrý. Já doufám, že zbrzdili ty dveře. Že sem teda nepůjde. Jinak teda je teda zavřeno. Takže tady koukám, že tady máme zase nějaký mechanismus. A do prdele budeme schánit nějaký kolo. Tady pod vodou asi nic nebude, to nějaká ropa, ty vole zase. Nějaký volej. To je v prdeli. Dámy a pánové, já musím z tady ty místnosti. Já musím dál. Mě nasralo. Tak dobře. Opatrně. Ale lidi, opravdu, jestli vyběhne. O, co to je tam? Tak já to vypínám. Okamžitě to vypínám. A dneska na to už budu srát, takže jsem úplně zechcený jak hovar. Takže ty dveře koukám, že... Držej, a ani za hovno, páčku nezvednu nahoru. Ani za hovno. Ne, já půjdu, ne, to se něco stane. Tamhle je páčka. A tam jsem teda přišel, a jsem teda doufám, jo, to je dole. To je taky dole, kurva, teď nevím, odkud jsem přišel, to je tam nebo co. Tamhle jsou dveře, takže první půjdeme do těch dveří půjdeme. A zkusíme tam nějaký kolo a pak půjdeme tam. Já si to nechám, ty vole, teď nevím, si to nechám otevřít nebo ne.
A zase, že zamčený tam, ty vole. Hej, já nevím. Já se to asi nechám takhle podpout, takže... Vole, něco se zase... Já to vypínám. Takže moment. Já ty dveře teda zavřu. Něco se zesere a vypínám to, protože... Protože já fakt na to šel nevím, fakt super se bojím, ty. Já fakt je fakt... Wow. Že se, tady se nedá nikam skovat. What the fuck? Se na mě přijde sem, tak jsem v prdeli. A totálně. Že já tady nevím, kam bych se jako skoval, tady světle, ty vole, na Vánoce. Hej, fakt jsem si měl něco... Ne! To tamto kolo musím jako takhle dotáhnout, jo. To si děláš prdel ze mě. Oh! Musím skoval. Wow. Wow! Oničí ty dveře. Jsem skovat. Ty vole. On ničí ty dveře. A já teď nevím, jestli to mám proběhnout nebo ne, ty vole. Hej, kurva. Ty vole. Wow. Nic. Tě ničí. Furt? To je ne... Neříkej, že to tak udělaný. To se děláš prdel. To se děláš prdel. Ono je to tak udělaný. Vole! Hoši, ty vole, já na to seru. Já se bojím, že to rozrazí. Psycho! Tamhle je! Tamhle taky. I takže sprint. On to rozmrt. Ty debile. Já to věděl. Teď jde sem, lehni pičo. Ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole. Vlastně, vole, otáčím se normálně na křesle. Zavřel jsem ty dveře, zavřel. Jde sem. Wow, je tady. Je tady, už to rozrazil. Wow. Wow, až krám do mě a já to vypínám.
pryč. Neděláš si prdel, že jako musel obcházet. To ne. Jakože... Jo, jasný. Takže jako já půjdu. On tam bude číhat. A já půjdu jako a jako mám zbrojku zmačknout páku a zase jako zpátky, jo. Děláš si prdel. Takže jako plán B. Dámy a pánové, zase počkám chviličku, 3 minutky si stoupliní, jo? Takže moment. Takže dámy a pánové, já jsem už pět. A nezjistil jsem zatím nic, jenom to, že i po 5 minutách je situace. Oh. Aha. Takže moment. Takže dámy a pánové, já jsem byl na cigárku, abych se trošku zregeneroval. Dobrá zpráva je to, že jsem přemýšlel trošku a zjistil jsem, že moc nevtipkuju tohle videa, že se možná ani nezasmějete, jo? Ale já jsem fakt posranej a vtipkovat, když je člověk fakt posranej, to opravdu nejde. Ta špatná zpráva je to, že jsem přemýšlel a stalo se opravdu to, jak jsem teď viděl, to, co jsem myslel. A to, že on to určitě obchází. Takže on bude tady takhle a půjde až tam dozadu. Já musím rychle zmáčknout tu páčku a zdrhnout. A dámy a pánové, nemám na to nervy, takže to zkusím ještě. Ale teda... To jsem teď posral, ty vole. Wow. Jsem to zjebal, ty vole. Tak to je ještě horší, dámy a pánové. Že jsem nevšim, ty vole. Nevšim, ale... Já jsem možná z mé eskyba, jsem posral jak strachy. Totálně. Takže mu to takhle obchází, jasně. Takže já si musím zase počkat, až mi se tady objeví. Ty vole, já to nemám. Ty vole, já půjde s tou pryč. Už jde. Vidíte, jak je hnusnej. Tak jde pryč. Teď právě já musím vycházet. Když se ještě podívám, kam on chodí, jo? Myslím se. On tam jde takhle, otočí se, ty vole! To nejde! Ty vole, jak to mám stihnout, kurva? Debile. Tak jo, příští kolo teda, takže máme na to ještě stopnu, ať nehrám tak dlouho. No, je to tady. Teď jde. Oh! Kurva! Wow! Zapadni tam, ty pičo! Ty vole, já to nemám. Nemám na to, nemám. No. To je. Dámy a pánové, je to bohužel konec. Já na to ne...